Zásadní posun nastal v případu zápasníka Tadeáše Růžičky, který před více než měsícem zveřejnil videozáznam, na kterém na ulici v Praze nadává muži v bezvědomí a fackuje ho. Podle informací Krimisprav se kriminalistům neznámého muže podařilo konečně najít. Růžička má teď navíc další problém. Měl ubližovat své partnerce a dívce, která se jí zastala, dal údajně pěstí do obličeje. I tímto případem se už policisté zabývají. Lidi, já motivuju velkou populaci lidí už přes 10 let a víte, čím to bylo, že jsem neseděl na p***li, měl jsem svý cíle a každý den jsem na to dřel. Tohle ve svém posledním videu vzkazuje zápasník Tadeáš Růžička. K incidentu s bezvládným mužem, kterému zprostě nadává a fackuje ho, se ale zatím stále nevyjádřil. Cípáku, proberze, to, že čtete bulvár, mediální s***ky, když do dneška nikdo neví, jak to doopravdy bylo. Lidi, jste ovce. Podle informací Krimisprav se ale policistům konečně podařilo neznámého muže najít. Jak to navíc vypadá, Růžička má další problém. Vše prý začalo ve chvíli, kdy se chtěl kolem 2 hodiny ráno se svojí přítelkyní najíst. Ta holka brečela, ten kluk křičel na ní, ať mu objedná jídlo, že má hlad. Následně jí říkal, že jí znásilní někoho z rodiny, že je fakt nemožná. Když nevěděla, co mu má objednat k jídlu, tak on jí vlastně řekl, ať si jako vzpomene, co má jako rád. Chytnul jí za hlavu, aby se podívala teda na tu nabídku. To tvrdí svědkyně události, která se svojí kamarádkou všemu přihlížela. V tu chvíli prý ještě nevěděla, že jde o Tadeáše Růžičku. Když se ho prý ptala, proč se tak chová, situaci měla zlehčovat a se svojí přítelkyní odešel. Po chvíli se ale oba vrátili. Slečna zakřičela na moji kamarádku, co mi děláš do borce, a začala jí dávat pěstmi a začala jí kopat do břicha. Vedle ní stál tady ten kluk a stál tam a dával jí povely typu zabijí, domrkají kurku. Pak té mojí kamarádce plivnul do obličeje, prostě jsem mu potom dala facku, načež jsem dostala docela velkou ránu pěstí. Incident, který se stal mezi několika osobami v ulici Milady Horákové, prověříme v tuto chvíli pro podezření ze spáchání přestupku proti občanskému soužití. Incident se měl odehrát někde v těchto místech před jedním z Nonstop Bister v pražských Holešovicích. Jsi 100% jistá, že to byl Tadeáš Růžička? Ano, my jsme si ho potom hledali a je to on i ta jeho slečna. My jsme se na celou věc chtěli zeptat i samotného zápasníka. Ten ale na naše výzvy už delší dobu nereaguje. Mi nepřijde jako správné, že někdo, kdo dělá bojový sport, který je plný respektu a úcty a rovnocenosti, tak se chová takto. Policisté teď vyslýchají svědky a vyhodnocují kamerové záznamy. Je navíc velice pravděpodobné, že si Růžičku v nejbližších týdnech pozvou na služebnu. Michal Janotka, CNN Prima News.